Český hokej vlastně dneska křtí skladbu Pojď hrát hokej. Co dělá Mládek, Ilegal Band a hokej, chlapi, tak povídejte. Tak no, já musím tě pět, abych se toho mohl ujmout, protože to je hokejista. Nejsem hokejista, já už jsem starý chlap. Ale hrál jsem hokej. Hrával jsem hokej samozřejmě od nějakých 6 let. Za Kadán, že jo? Tam odtaď, teď, jestli to sleduju dobře, a pochází Kaše. Přiznej se, s kým jsi hrál. No a tam s jeho dědou, ale. Tam, ne, tohle teď znám samozřejmě z vyprávění a ze zpráv. Ano, ano. Ale s Klímou jsem hrál, s Petrem Klímou. Jeho tatík tam dělal... Nemusí koukat do kamery, dělat. Jo, budem si vyprávět. No. Takže s Petrem Klímou. Protože jeho tatík tam dělal ledaře. Oni komunisti s tím zamávali, jeho tatík hrál tak, jasně. Starý Klíma, Josef Klíma, tak hrál za repre. Když tehdy hrozně Chomutov byl na tom dobře a tak je taky dobře na tom. Polovina hráčů hrála v repre a hrála za Chomutov. Pak byla i hlava jenom, ale a starý dopad tak, že tam dělal ledaře. A mladý Petr Klíma, ten potom emigroval, vlastně utek. Dobrý, dědečku, to by stačilo. Ne, počkej, tohle je... Ne, to je... No jasně, ale my to chceme je super příběh. Nás by zajímala kariéra dítěte jako hokejisty. No sledujte, právě jeho, to byl takový talent, že jeho hokej tak bavil, že prostě proto udělal tady tu věc, on utek, hrál, já nevím, jestli v Detroitu nebo v Torontu, teď fakt nevím, jo. A když podepisoval smlouvu, tak řekl, že ji nepodepíše dřív, dokud mu nepřivezou jeho holku. On tady zanechal holku mladou. On byl taky mladý. Jemu bylo nějakých 18, možná ani ne, tyhle, to byl mladý kluk, tyhle. To ne, jo? No to byla slavná trojice Klíma, Kameš, Rosol. To já kdybych hrál hokej. A oni mu ji tam normálně propašovali v autě, v kufru diplomatického auta. Ne. Jo. No, takhle to dotáhl. A on to takhle dotáhl a pak tu smlouvu podepsal. No, ale teď mi řekni, jako ty jsi začínal s hokejem. Hráč. Kolika letech začínal s hokejem? Jako dítě, protože musíme ty děti. Kolika letech? 6, jo. Ale kdybych začal podle mě ve 3, tak to dopadlo stejně. To není o tom, je to o píli, samozřejmě, hodně o píli, o talentu a to je nejvíc. To bych srovnal s hrou na kytaru, tam taky musí být píle a talent. Ale je fakt, že člověka, i když to ani neumí, ale baví ho to, ten hokej, když tomu propadne, je to skvělá, tvrdá, rychlá, skvělá. Můžu dětem jedině doporučit. Ale a ještě mi řekněte, ten klip, jak to vlastně vzniklo, nebo či to nápad? Já bych tady teď upoutal tvoji pozornost na autora hudby, Karla Pičmana, který ty Karle, určitě tam to začalo. Tak jak? Moje maminka právě je veliký fanda do hokeje, vrchlabského hokeje konkrétně. Mají tam halu. Taky mají halu. Zaplať pánbu, jinak by nebyla faninka do hokeje. Přesně tak. A napsala text, takovej oslavnej. Skvělej ten text. A tak mi to dala, abych k tomu napsal hudbu. A to je teda ten text Pojď hrát hokej, jo? Ano. Ale to není jako žádná sranda, protože jako zaujmout děti, aby to nebylo úplně uhozený, to jako není vůbec jako žádná... Text je fakt skvělý, sportovní text o sportu dneska. Jaká je písnička? Zelená je tráva, co to je za hymnu? Ale o hokeji nebylo nikdy nic a teďko takováhle pecka, je to skvělý. No a ty jsi se vlastně ptal, ne, ale to je pecka, jo, pozor, kdo to je vlastně jako, přišel s tím nápadem spojit to s ČSLH. Honzík, prosím. No, já jsem to pustil, práci šel jsem za Hnildou, protože jsem věděl, že Milan takový... jako za Milanem Hniličkou. Za Milanem Hniličkou jsem zašel. A věděl jsem, že jako nás má jako rád, když to tak řeknu, že jsme se bavili, že bychom mohli něco jako udělat Mládek a prostě tým nebo týmy. A on říkal, no ale tohle úplně není hymna, to by se hodilo pro nějaký spíš jako mládežnický hokej. A navedl nás na tu myšlenku to zkusit spojit s tím Pojď hrát hokej. Pak se to dostalo k Tomášovi Královi, tomu se to líbilo. Vlastně z jeho iniciativy se natočil takovýhle relativně profi klip. A
Hele, a máte tam nějaký děti v tom? A nebo to jsou nějaký jako herci vyloženě děti, kteří byli sebraní někde, nebo jsou vaše? To jsou hokejisti, mladí hokejisti ze Sparty, že jo. No to musí zase muzik asi říct. Protože my jsme oslovili teda Geniu se Suchošem, aby nám to natočili. A oni říkali, my bychom chtěli ty děti, aby to byl tým, aby to byl kolektiv, který se zná, který před sebou se nebudou stydět a budou mít takový nějaký ty vnitřní jako fungování, že jo? A to. No a natočili to spartianský hráči 3., 4. třída, převážně byli to doplněni ještě o pár lidí našich známých, kteří hráli ty role třeba mimo let. A myslím, že to zahráli skvěle. Ne, to skvěle, ale jak jsi říkal o tom fandovství, jako opravdu náš basketarista z Děmda, tak je velký fanda hokeje. Já jsem velký fanda hokeje a kvůli tomu klipu jsem si koupil za 1000 korun rolák. Takže že ho potom jako ještě užiju, unosím, pak jsem se dal ještě jednou. Fotili jsme se někde na nějakým výtrholci venku a myslel jsem, že cípnu zimou a vždyckrát už jsem ten rolák na sebe nevzal, kdo nechce na něj vidět. Ale a plánujete ještě něco? Už jsou nějaká hudba, text, další písničky? Zatím neplánujeme, zatím si udíváme vám popularity s touto písní a uvidíme, kam nás ta vlna dovede. Zpráva. Projekt Pojď hrát hokej slaví úspěchy. Češi se dostali do finále. Zdar chlapi! Ať vám to vyjde! To je dobré, že? Pojďme hoši, pojďme do toho, hej! Pojďme do toho, hej! Pojďme do toho. Hokejka a puk, každý český kluk sní, jak na ledě se prohání. V útoku je bakrem, už se vidí jágrem, góly dávat, sklízet uznání. Dáme góla, dáme, v arenách zpíváme. Holky, kluci, pojďte hrát hokej. Boj i prohry berem, my hokej prostě žerem. Od první buly až po powerplay. Velký sen a touha, jo, to je cesta dlouhá, tvrdý trénink, dres a kouzlo ledu. Taťka s mamkou fandí, s ledním sportem randí a na zápas vezmeme i dědu. Dáme góla, dáme, v arenách zpíváme. Holky, kluci, pojďte hrát hokej. Boj i prohry berem, my hokej prostě žerem. Od první buly až po powerplay. Od první buly až po powerplay. V pohádkovém světě máme na tapetě, že nad zlatem už vládne jenom sůl. My z historie víme, že zlato obhájíme, i přes offside či vysokou hůl. Dáme góla, dáme, v arenách zpíváme. Holky, kluci, pojďte hrát hokej. Boj i prohry berem, my hokej prostě žerem. Od první buly až po powerplay. Od první buly až po powerplay. Od první buly až po powerplay. Martine, máš tam fanoušky. Můžeme podpis? Jasně. A vy hrajete hokej? No, Tak to makejte.